Ve hře Válka květů budete v rolích čarodějů všichni budovat sdílenou zahrádku plnou čarovných rostlin. Budete do ní přidávat sazenice a rozhodovat, zda je necháte klíčit nebo růst. Rozšiřujte okraje zahrádky, sbírejte čarovné drahokamy a vysílejte do zahrádky své víly, aby pro vás ovládly co nejcennější záhonky. Na konci hry získáte body za nasbírané drahokamy a zvláštní bodovací podmínky rostlin. Především ale získáte body za ovládané záhonky. Čaroděj s nejvyšším počtem bodů se stane vítězem. Příprava hry. Vyberte 5 rostlin, které ve hře použijete, nebo náhodně vytáhněte 5 karet rostlin. Karty těchto rostlin umístěte na stůl a utvořte z nich sloupec. Karty vyskládejte do sloupce v pořadí podle času provedení schopnosti. Tento údaj naleznete na kartě rostliny v levém horním rohu. Ranní rostliny vyložte nahoru, polední rostliny doprostřed a večerní dolů. Pokud má více karet stejný čas provedení schopnosti, jejich vzájemné pořadí v rámci tohoto času by mělo být náhodné. Přestože jakýchkoliv 5 rostlin vytvoří zajímavé herní situace, je doporučeno použít alespoň 2 ranní, jednu polední a jednu noční rostlinu pro vyváženější dojem z hraní. Z krabice vezměte 5 odpovídajících druhů sazenic, to znamená ty destičky sazenic, které jsou na kartách ve sloupci karet. Pokud hrají pouze 2 hráči, odeberte od každého druhu sazenice s čísly 7 a 8 a vraťte je do krabice. Pokud hrají pouze 3 hráči, odeberte od každého druhu sazenici s číslem 8. Založte zahrádku. Z 5 sazenic vytvořte zahrádku v tomto tvaru. Od každého druhu použijte jednu sazenici, a to sice tu s nejvyšším číslem. Například při hře 3 hráčů použijete sazenice s číslem 7. Musíte dodržet tento tvar, ale rozmístění sazenic může být libovolné. Ponechte kolem zahrádky dostatek místa, aby se měla kam rozrůstat. Zbytek sazenic vložte do pytlíku a dobře promíchejte. Z pytlíku vytáhněte 3 sazenice a umístěte je na stůl. Tyto sazenice tvoří tzv. Zahradnictví. Pokud hraje 5 hráčů, vytáhněte z pytlíku 2 sazenice navíc a umístěte je také do zahradnictví. V zahradnictví tedy bude dohromady 5 sazenic. Z drahokamů utvořte společnou zásobu. Každý hráč si vybere barvu a vezme si 20 víl v této barvě. Pokud hráči chtějí, mohou si vzít také přehledové listy. Náhodně vyberte začínajícího hráče a dejte mu figurku čaroděje, ta bude kolovat mezi hráči a označovat aktivního hráče na tahu. Počínaje začínajícím hráčem a poté dál v pořadí po směru hodinových ručiček si každý hráč vytáhne z pytlíku 2 sazenice. Tyto sazenice má hráč v ruce, může je ovšem nechat položené před sebou na stole. Sazenice v ruce nesmíte schovávat ani zatajovat před ostatními hráči. Pokud vytáhnete 2 sazenice stejného druhu, smíte jednu sazenici ze své ruky vyměnit za jednu sazenici ze zahradnictví. Nyní může hra začít. Průběh hry. Hráči se střídají na tahu, počínají začínajícím hráčem a poté dál po směru hodinových ručiček. Takto pokračujte, dokud nedojdou sazenice v pytlíku. Poté nastane závěrečné bodování. Když jste na tahu, proveďte postupně 3 jednoduché kroky. Nejdříve zasadíte sazenici. Vyberte sazenici ze své ruky a umístěte na ní figurku čaroděje. Sazenici s čarodějem poté umístěte na jakékoliv volné místo podél vnějšího okraje zahrádky tak, aby se nová sazenice alespoň jednou stranou dotýkala jedné či více sazenic v zahrádce. Když sázíte novou sazenici do zahrádky, nelze ji zasadit skrz takzvanou úzkou škvíru. To znamená, že nově zasazenou sazenici musíte být schopni posunout po stole až na vybrané místo. Sazenici nelze zasadit tam, kde by ji obklopovalo 5 nebo 6 dalších sazenic. Například v tomto případě nelze posunout novou sazenici sem, protože sazenice pod lezníků a hoří dřevu tvoří úzkou škvíru. Sem tedy sazenici nelze zasadit. Smíte ale zasadit sazenici přímo k úzké škvíře na toto místo. Jakmile sazenici umístíte, většina rostlin vám v tuto chvíli umožní přidat bonusovou vílu. Poznáte to podle symbolu na kartě dané rostliny. Pokud uvidíte tento symbol, znamená to, že smíte vzít vílu ze své zásoby a přidat ji na právě zasazenou sazenici. Naopak v tomto případě byste se museli bez bonusové víly obejít. Pokud bych tedy do zahrádky zasadil hvězdonosku, což je tato fialová sazenice, přidal bych na ní kromě figurky čaroděje také jednu bonusovou vílu ve své barvě. V druhém kroku přichází důležité rozhodnutí. Necháte rostliny klíčit nebo růst? Pokud se rozhodnete pro klíčení, aktivujete schopnost klíčení sazenice s čarodějem, to znamená nově zasazené sazenice. V tomto případě byste aktivovali klíčení hvězdonosky dle pokynu na její kartě. Získali byste jeden drahokam plus jeden drahokam za každou vílu, nemusí být vaše, na sazenicích sousedících s čarodějem.
Na sousedících sazenicích jsou dvě víly, což se rovná dvěma drahokamům. Dohromady byste tedy celkem obdrželi 3 drahokamy. Pokud nějaká schopnost přidává do zahrádky drahokamy, berte je ze společné zásoby, nikoli ze své osobní zásoby. Pokud se naopak rozhodnete pro růst, aktivujte schopnost růstu všech sazenic, které sousedí se sazenicí s čarodějem. To znamená, aktivujte schopnost růstu všech sazenic, které se dotýkají nově zasazené sazenice, ale neaktivujte žádnou schopnost nově zasazené sazenice. V tomto případě byste aktivovali růst u mednice a hvězdonosky. Rostoucí mednice vám umožní přidat jednu vílu na každou sazenici, která sousedí s čarodějem a není nad ní žádná víla, nebo se tam maximálně nachází jedna víla. V našem případě byste tedy přidali jednu vílu sem a druhou sem. Poté byste aktivovali rostoucí hvězdonosku, která vám přinese jeden drahokam za každou sazenici s alespoň jednou vílou, která sousedí s čarodějem. Na mednici jsou dvě víly, na hvězdonosce také dvě, to znamená, že si vezmete 2 drahokamy ze zásoby. Růst jednotlivých sazenic aktivujte vždy postupně, jednu sazenici po druhé, pořadí podle sloupce karet, od zhora dolů. Pokud aktivujete růst u více sazenic stejného druhu, aktivujete je v libovolném pořadí, ale samozřejmě pouze ve chvíli, kdy je tento druh sazenic na řadě. Ať už aktivujete klíčení nebo růst, smíte se rozhodnout neaktivovat schopnosti jakékoliv sazenice, na jejíž aktivaci máte nárok. Pokud ale nějakou sazenici aktivujete, musíte její schopnost vyhodnotit zcela nebo v maximální možné míře. Než se posuneme k poslednímu kroku v tahu hráče, je potřeba dovysvětlit přidávání a přesun víl. Existuje zde extrémně důležité pravidlo. Na jedné sazenici smí být víly pouze jednoho hráče. Pokud máte přidat vílu na sazenici, kde se již nachází jedna či více cizích víl, pak namísto přidání své víly odstraníte z dané sazenice jednu cizí vílu. Pokud přesouváte svoji vílu na sazenici, kde se nachází jedna či více cizích víl, pak odstraníte svoji přesouvanou vílu a spolu s ní odstraníte i jednu cizí vílu z dané sazenice. Například zde používá růžový hráč schopnost klíčení na nově zasazené mednici. Díky schopnosti smí v tomto případě přidat 2 víly na obě sazenice sousedící s čarodějem. Růžový hráč přidá 2 víly na prázdný hořidřev. A protože na sousedícím smrtobílu je jedna modrá víla, nejprve musí tuto vílu odstranit, přičemž přijde o jednu přidávanou vílu. Teprve poté přidá jednu svoji vílu. Když přidáváte víly, berte je ze své zásoby víl. Odstraněné víly se vrací do zásob svých majitelů. Na stejnou sazenici smíte v průběhu hry přiřadit libovolný počet svých víl. Pokud máte přidat vílu, ale v zásobě ji žádnou nemáte, musíte vzít jednu svoji vílu z libovolné sazenice a vrátit ji do své zásoby. Poté ji přidáte na patřičnou sazenici. Jakmile máte vyřešené dilema růstu či klíčení, zbývá vám poslední krok v tahu a tím je dobrání sazenice. Vezměte figurku čaroděje a předejte ji dalšímu hráči po směru hodinových ručiček. Poté vytáhněte jednu náhodnou sazenici z pytlíku a vezměte si ji do ruky. Pokud vytáhnete druh sazenice, který již máte v ruce, smíte jednu ze svých sazenic vyměnit za sazenici ze zahradnictví. Pokud vytáhnete poslední sazenici z pytlíku, oznamte to ostatním hráčům. Každý hráč poté odehraje jeden poslední tah a nastává konec hry. Na konci hry tedy všem v ruce zůstane jedna nenasazená sazenice. Pokud jsou některé vaše víly odstraněny ze zahrádky až poté, co odehrajete svůj poslední tah, získáte 2 drahokamy za každou svoji takto odstraněnou vílu. Například, pokud by žlutý hráč už odehrál svůj poslední tah a modrý ve svém posledním tahu nechal klíčit svízlivec, který by mu umožnil přidat 3 víly na sazenici smrtobílu s číslem 5. Obě víly žlutého hráče jsou odstraněny z této sazenice, čímž modrý přišel o první 2 přidané víly. Třetí vílu modrý hráč přidá na sazenici. Za takto odstraněné víly získá žlutý hráč celkem 4 drahokamy. Jakmile odehrajete poslední tahy, následuje závěrečné bodování. Své body počítejte pomocí drahokamů. Každý drahokam má hodnotu 1 bodu. Postupně vyhodnoťte následující body. Možná se vám podařilo získat drahokamy již během hry. Tyto drahokamy také započítejte do svého skóre. Na některých kartách rostlin, například na kartě žravěje nebo fazoletky, najdete podmínku pro závěrečné bodování. Tato podmínka vám také řekne, kdy přesně během závěrečného bodování ji máte vyhodnotit. Ujistěte se, že tyto podmínky vyhodnocujete ve správnou chvíli. Například u fazoletky, ještě před závěrečným bodováním záhonku získáte extra body za ovládané sazenice fazoletek. Následuje vyhodnocení drahokamů. Vezměte si drahokamy ze všech sazenic, na kterých máte alespoň jednu vílu.
Drahokamy ze sazenic, kde žádné víry nejsou, nevyhodnocujte, ale vraťte je zpět do zásoby. Obodujte každý záhonek. Záhonek je souvislá oblast sousedících sazenic stejného druhu. Pozor, i osamocená sazenice tvoří záhonek. Body, které za záhonek získáte, závisí na jeho velikosti. Velikost znamená počet sazenic tvořících záhonek. Přesný počet bodů najdete v tabulce bodování záhonků v tištěných pravidlech. Pokud ovládáte záhonek o velikosti jedné sazenice, získáte jeden vítězný bod. V případě větších záhonků, každý záhonek poskytuje body za první a druhé místo v počtu ovládnutých sazenic v záhonku. Sazenici ovládáte, pokud na ní máte alespoň jednu vílu. Body za první místo získáte, pokud ovládáte nejvíce sazenic v daném záhonku. Body za druhé místo získáte, pokud jste na druhém místě v počtu ovládaných sazenic v daném záhonku. Všichni ostatní hráči, kteří ovládají alespoň jednu sazenici a nejsou na prvním nebo druhém místě, získají shodně jeden bod. Důležité je ovšem zmínit, že na počtu vašich víl v záhonku vůbec nezáleží. Důležitý je pouze počet ovládnutých sazenic. Pokud nastane shoda v počtu ovládnutých sazenic, je rozhodnutá ve prospěch hráče, který v daném záhonku ovládá sazenici s nižším číslem. Na konci hry by tedy mohla zahrádka vypadat nějak takto. Pojďme se nyní podívat na pár příkladů výsledného bodování záhonku. Začneme s bodováním záhonku mednice. Modrý hráč zde umístil jednu svoji vílu a je v záhonku sám. Záhonek je o velikosti dvou sazenic a tak hráč získá celkem 3 body. Záhonek žravěje. Tady máme vyrovnaný stav. Všichni 3 hráči ovládají stejný počet sazenic. Nezapomeňte, že na počtu víl nezáleží. Schoda o první místo je rozhodnutá ve prospěch žlutého. Ovládá totiž sazenici s nejnižším číslem, takže získá 5 bodů. Schoda o druhé místo je rozhodnutá ve prospěch růžového, protože ovládá sazenici s nižším číslem než modrý hráč, proto získá 2 body. Modrý hráč získá 1 bod. Záhonek hvězdonosky. Schoda o první místo je rozhodnutá ve prospěch modrého hráče, ovládá sazenici s nižším číslem, takže získá 3 body. Žlutý je na druhém místě a získá 1 bod. Záhonek podle zmínku. Žlutý hráč ovládá 3 sazenice a tak je na prvním místě. Získá 11 bodů za převahu v záhonku s 6 sazenicemi. Modrý je na druhém místě za 2 ovládané sazenice a získá 5 bodů. Růžový získá 1 bod. Poslední záhonek, na který se podíváme, je záhonek hořidřevu. Růžový hráč je na prvním místě za 2 ovládané sazenice, takže získá za záhonek se 4 sazenicemi celkem 7 bodů. Schoda o druhé místo je rozhodnutá ve prospěch žlutého, jelikož ovládá sazenici s nižším číslem, takže získá 3 body, modrý získá 1 bod. Když záhonek obodujete, opatrně ho oddělte od zahrádky, aby bylo jasné, které záhonky už byly obodovány. Vítězem je hráč s nejvyšším počtem drahokamů. Pokud nastane schoda, stává se vítězem hráč, který má více víl v zahrádce. Pokud schoda i nadále trvá, tito hráči se o vítězství dělí. Připadají vám pravidla složitější a hrajete poprvé? Můžete začít zlehka a zkusit výukový mód. Použijete 5 základních rostlin a během výukové partie budete používat pouze schopnosti klíčení. Jak si takovou partii připravit, naleznete v tištěných pravidlech. Naopak pro ostřílené hráče, kteří by si chtěli hru stížit, nabízí hra alternativní rostliny. A teď už, vážení přátelé, víte, jak si zahrát válku květů.